Dobrý deň všetkým, vítam vás opäť pri počúvaní podcastu Záhrada. V dnešnej epizóde sa budeme rozprávať o mrkve a petržlene a verím, že vám náš hosť zodpovie mnoho otázok ohľadne pestovania týchto populárnych druhov koreňovej zeleniny. Moje pozvanie prijal pán Václav Prášil z Českej šľachtiteľskej spoločnosti SEMO. Pán Prášil, vitajte. Dobrý den. My sa teda vidíme už druhýkrát, my sme minulý rok spolu nahrávali už jednu epizódu, ktorá sa týkala práve druhých výsevov. Dnes vás tu máme ale teda pri inej téme, pri takej jarnej, ktorá by mohla byť vlastne trošku aj jesenná. Ale mňa najprv zaujíma, aká je vaša taká osobná preferencia? Vám viac chutí mrkva alebo petržlen? To asi nejde říct takhle jednoznačně. Na čerstvý konzum určitě radši si dám tu mrkev, ale naopak do polévky nebo případně při vaření do nějakých omáček nebo třeba pod maso, tak buď využiju oboje, nebo se dá využít velice dobře ta samotná petržel. A ako ste spomenuli, používame ich asi najčastejšie do polievok, do zeleninových, do rôznych mäsových, do omáčok. Viete nám možno povedať, že aký vplyv majú na naše zdravie, okrem teda týchto pozitívnych chuťových vlastností, prípadne, že aké prospešné látky obsahujú? Tak o mrkvi je to asi všeobecně známo, tam vlastně vysoký obsah toho beta-karotenu, takže pozitivní vliv na naše zdraví. Samozřejmě obě dvě tyto zeleniny obsahují i další vitamíny v podstatě v celém svém spektru, od vitamínu C přes všechny další vitamíny a samozřejmě i tolik v dnešní době opomínanou potřebnou vlákninu. Dlhé roky dominovala predajným pultom práve oranžová mrkva, ale všimla som si, že sú v predaji aj rôzne iné farby, napríklad biela, fialová alebo žltá. Vieme napríklad teraz povedať, že ktorá z týchto farieb bola tá pôvodná? Podle botaniku by to měla být právě ta žlutá, ale vlastně na té úplně původní mrkvi byste si moc nepochutnali, ona je taková hodně vláknitá, dřevnatá. Možná, že kdybyste dlouho vařili, tak z ní něco dobrýho bude, ale velmi pravděpodobně byste si nepochutnali, spíš někdo pěstuje nebo sbírá květy za účelem bylinkářství. A čo sa týka práve týchto rôzne sfarbených koreňov, mrkví z hľadiska chutí, líšia sa tieto jednotlivé odrody aj v spôsobe pestovania? Způsob pestování je v podstatě úplně stejný. Jediný rozdíl tam bývá třeba ve skladovatelnosti, protože u těchto zvláštních typů většinou už ten šlechtitel nemá prostor se zabývat těma speciálníma vlastnostma. Je rád, že má pěknou mrkev v té barvě. Čiže vlastne ľudia si ich môžu dopestovať a pestujú si ich hlavne kvôli tej farebnej a vizuálnej stránke, že vlastnosti tam stále sú postavené rovnaké? Určitě primární motivace je to mít to trošku pestřejší, hlavně v případě těch velkopěstitelů, tak mít něco zajímavého k nabídnutí jiného, než má konkurence. Čiže ani v otázke výsevu alebo časovania výsevu sa to nelíši. Vieme mi kategorizovať, aké druhy odrôd mrkví a aj petržlenu máme a ako sa možno orientovať v tejto oblasti, keď prvýkrát kupujem nejakú odrodu a skúšam? A těch typů mrkví je několik. V zásadě záleží na to, na co je chceme použít a kde je chceme pěstovat. Základním takovým, co zná každý, je typ Nantes, což je taková většinou dlouhý kořen, kulatý, dá se využít jak na skladování, tak na nějaké zpracování, tak samozřejmě i na tu čerstvou sklizeň během roku. Pak máme speciální typ Pariser, tam patří odrůda Pariser Markt, to je taková malá lahůdková kulatá mrkev, ta se dá speciálně použít třeba na velmi rané sklizně. Co tam máme dál, tak jsou odrůdy Chantenay, to jsou odrůdy kratší kořen, silnější kořen, dají se použít na skladování, a stejně tak dobře se dají použít i na průmyslové zpracování, respektive na výrobu, když už si chceme dělat nějaké džusy, nebo díky tomu, že ta mrkev je taková širší, kratší, tak se nám s nás nastrouhá, zabere nám to méně času, než strouhat 20 malých mrkví, tak nastrouháme 3 velké. A pak takovým speciálním typem, co tam máme, je mrkev typu Kuroda, máme v sortimentu odrůdu Koráda
To je jakoby japonský typ mrkve. Jejím takovým specifikem je to, že si je potřeba dávat pozor na datum výsevu, je opravdu potřeba vyhnout se nějakým těm chladným dnům, těm mrazíkům, protože tato mrkev je náchylná k tomu, že jakmile nějaký chlad přijde, tak ona nám vykvete a nemáme z toho nic. Naopak ona je schopná, pokud jí dáme tu správnou péči, tak je schopná se nám odděčit velice chutným šťavnatým kořenem, který teda bohužel není moc skladovatelný. Zároveň tam ještě máme takový poslední typ, to je typ Berlikummer, to je takový, mohlo by se říct, mezityp mezi Chantenay a Nantes. On je to dlouhý kořen, ale je širší, větší, v podstatě do tohoto typu spadají ty největší odrůdy, což máme v sortimentu odrůdu Colosseum. Je to taková ta chlubící odrůda, kdy můžete dojít za sousedem a říct mu, podívejte, jakou já jsem vypěstoval mrkev. Taká megalomanská. Přesně tak. A co se týká petrželí, tam je to rozdělení poněkud snazší. V podstatě, když vezmu, můžeme rozdělit na naťové, kořenové. V případě kořenových, tak máme odrůdy s delším kořenem, když máme na to ideální půdu, například olomoucká dlouhá, a pak odrůdy s krátkým kořenem, ale také silnějším u vrcholu, krátký takový víc do klínu ten kořen. A to je například odrůda Attica nebo FS. Pak co se týká naťových, tak máme odrůdy listové s plochým listem anebo s kadeřavým, co záleží pak na preferencích. Co kdo má radši, jinak mezi tím žádný zásadní rozdíl není. Čiže je pre mňa ako záhradkára potrebné sledovať zaradenie do týchto skupín? Dalo by se to doporučit. Například pokud máte mělké půdy, tak většina odrůd typu Nantes jsou spíš dlouhé mrkve, takže tím pádem, když máte mělkou půdu, tak vám tam budou dělat škaredé kořeny, budou se vám různě ohýbat, deformovat. Zatímco vámi zmiňovaný typ Chantenay jsou kratší mrkve s silnějším kořenem, takže v té mělčí půdě vám vlastně naroste i tak pěkný kořen, který nebude nijak deformovaný a budete mít krásnou mrkev. Sice jinou, ale pěknou. Vy ste vlastne šťastie asi zodpovedali moju ďalšiu otázku. Keď máme napríklad teda odrodu mrkví s dlhým koreňom, tak je potrebné dbať na hĺbku substrátu? Určitě je dobré při výběru té odrůdy zohlednit to, jaký máme typ půdy. Pokud máme půdu mělkou, kamenitou, tak je lepší se těm dlouhým kořenům vyhýbat a volit odrůdy, které tvoří kořeny kratší. Vyhneme se tam právě těm již zmiňovaným deformacím a celkově i při veškeré té agrotechnice budeme mít s tím jakoby snažší práci, včetně sklízně. Čo sa týka petržlenu, teda okrem tých koreňových odrôd, ktoré poznáme, sú predaj aj vňaťové. Ak ale mám napríklad menšiu záhradu, stačí mi pestovať iba ten koreňový petržlen a použiť aj jeho vňať? Nať se dá určitě použít i u kořenové petržele, ale petržel obecně je velmi pomalu rostoucí plodinou, tudíž když ji budeme odebírat listy, tak ona bude muset regenerovat tu listovou plochu, kterou ona potřebuje celkově pro svůj růst a samozřejmě i pro růst kořene, takže bude to na úkor toho kořene, který pěstujeme, a samozřejmě odrůdy, které máme pěstované nebo vyšlechtěné za účelem pěstování natě, tak je tam ta produkce natě větší a zároveň můžeme udělat porost hustější, protože tam to vlastně ničemu nevadí, takže můžeme mít jednu rostlinku vedle druhé, takže abych spíš doporučil vyčlenit si malý kousek, kde si dáme tu naťovou petržel, případně u naťových petrželí máme i varianty mimo s plochým listem, tak máme i varianty s kadeřavým kučeravým listem. Keď si vysejeme práve tieto vňaťové odrody, tak je potrebné ich vysievať každoročne, alebo nám vedia vydržať na jednom stanovišti dlhšie? Tam bohužel je potřeba vysevat každoročně, protože petržel stejně jako mrkev je dvouletká z botanického hlediska, takže na druhý rok po té zimě ona by nám stejně vykvetla, pokud by nám teda nevymrzla. To je taká často pýtaná otázka, ktorú sme teda aj my vypozorovali. Aký je rozdiel medzi petržlenom a páštrnákom?
Z botanického hlediska jsou to vlastně sice oba druhy z čeledí míříkovitých, ale rozdílné druhy. A myslím, že každý, kdo viděl kořen pastyňáku nebo vedle kořenů petržele, tak určitě dokáže posoudit, že ta stavba toho kořene je jiná. Pastyňák obecně dělá mnohem větší kořeny, silnější a řekl bych, zásadní rozdíl je v té aromatičnosti. Prostě ta chuť je jiná. Někdo třeba pastyňák má rád, někdo ho nemá rád. A rozšírenější ale petržlen. Ano, určitě. Teda v našich krajinách. Jsou země, kde naopak se kořenová petržel vůbec nepěstuje a pěstuje jenom pastyňáky. A poďme sa teda porozprávať konkrétnejšie o pestovaní práve mrkvy a petržlenu. Ich pestovanie prebieha rovnako? Dá se říct velmi podobně, ačkoliv jsou to samozřejmě druhy jiné. Zásadní rozdíl bych řekl, že je v té rychlosti toho růstu, kdy ať už se zmíníme třeba o vyklíčení, tak vlastně mrkev je nám schopná vyklíčit za zhruba 14 dní, zatímco u petržele to trvá přibližně až měsíc, což samozřejmě sebou přináší i svoje úskalí. Tudíž petržel sice můžeme sklízet během roku, ale většinou děláme jeden výsev a případně z něho během roku sklízíme a zbytek nám zůstane do konce roku, zatímco u mrkve se dá dělat výsevů několik, podle toho, na co to chceme a kolik toho chceme samozřejmě sklízet. Aké stanoviště potřebují? Ideální jsou lehčí půdy, hlinito-písčité, písčito-hlinité, dobře prokypřené půdy, dostatek slunce. Ako a kedy je potrebné pripraviť práve pôdu na výsev? Stačí na jar, alebo teda niekedy sa skloňuje aj jeseň? Většina zahrádkářů a profesionální pěstitelé, víceméně všichni, tak připravují na jaro, ale dá se, a někdo to i doporučuje z hlediska vláhových podmínek, připravit si půdu již na podzim. Někdo zkouší i podzimní výsevy, ale to většinou bývá na zahrádkách, že si někdo zkusí, že mu tolik nevadí v případě, že to zmrzne, nebo že tam dojde k již zmiňované jarovizaci a rostliny pak vykvetou místo toho, aby dali kořen. Keď náhodou nemáme v záhrade pôdu, ktorá je vhodná pre pestovanie koreňovej zeleniny, vieme ju nejako špeciálne na to pripraviť? Doplniť možno nejaké živiny alebo nejaký iný druh? Vyloženě speciálně připravit to asi nejde. Doporučit se dá lepší prokypření. Samozřejmě pokud máme nějaký těžší typ půdy, tak mrkev se tam určitě pěstovat dá. V amatérských podmínkách 100%. A jediné, co je to, že se nám může vyskytovat víc problémů s různými chorobami, případně pak máme třeba trošku náročnější tu sklízeň, protože přece jenom, když nám naroste ten kořen do hloubky té půdy, tak my ho z té půdy pak musíme nějak dostat a dá se říct, že čím lehčí půda, tím s nás ho tam dostanete. Už sa dostávame do také konkrétnej situácie, teda kedy a ako vysievame semienka mrkvy a petržlenu? Když vezmu, tak standardní výsev se dá provádět od března až do v podstatě u mrkve až v podstatě do června. Tam vlastně, bych řekl, je dobré zmínit, co se týká těch odrůd, takže máme, dá se říct, odrůdy velmi rané až pozdní a někdy si zahrádkáři pletou, že pozdní znamená, že se má pozdě vysévat, ale to není pravda. Pozdní znamená, že je potřeba, aby byla dlouho na tom poli. Takže pozdní odrůdy je lepší vysévat na jaře. Pro ty pozdější výsevy je lepší volit rané odrůdy, které se při těch pozdějších výsevech dají i lépe skladovat potom. Tyto druhy odrůd se týkají teda i mrkvy a petržlenu? To, co jsem teď říkal, se týká hlavně mrkve. U petržele máme sice nějaké rozdíly v ranosti, ale tam bych doporučil výsev, samozřejmě v závislosti na počasí, ale doporučil výsev koncem března, během dubna, aby nám stihla hezky narůst. Čiže práve tie neskoré odrody sa vysievajú najskôr a potom s nejakým možno že rozostupom, ak by som si teda napríklad chcela v záhrade nakombinovať práve tie možno že skoré, poloskoré a neskoré odrody, tak v akom poradí alebo v akom časovom horizonte ich vysievame? Já bych v podstatě řekl, pokud chcete mít mrkev co nejdřív, tak
co máme i v sortimentu, tak je malá kulatá mrkvička typu pariser. A tato mrkev je velmi raná, velmi chutná, takže pokud ji chcete mít co nejdřív, tak bych si visel tady tu. Pak klidně bych si visel něco z ranějšího sortimentu pro průběžnou celoroční sklizeň. A pak si tam můžete zaset něco pozdějšího, to většinou bývají odrůdy typu Chantenay nebo Berlikumer, které dělají velké kořeny a dají se i velmi dobře použít třeba na výrobu salátu nebo džusu. K těmto odrůdám bych pak třeba připojil odrůdy rané, které bych vyséval pak později. Keď sa dostaneme teda už k tomu konkrétnemu výsevu, ako to prebieha, ako pripravujeme napríklad pôdu, že mohli by ste nám popísať tento proces? My dlouhodobě doporučujeme zahrádkářům nachystat si hrůbky, na které se pak následně vysévá. Ideální doporučení, co dáváme, tak je udělat si hrůbek větší, širší a na vrchu na tom hrůbku mít dvojřádek, případně trojřádek té kořenové zeleniny, ať už je to mrkev nebo petržel, případně vámi zmiňovaný pastyňák, protože když uděláte hrůbek užší, on snadněji vysychá, díky tomu, že je v podstatě nad úrovní půdy a současně, když ho pak zaléváme, tak ho více deformujeme tou zálivkou, takže my doporučujeme hrůbky širší a to z důvodu toho, že pak nám to usnadňuje jak sklizeň, tak zároveň i těm kořenům to usnadňuje, dá se říct, taky prost toho, jak ho připravíme, tak vlastně těm kořenům to usnadňuje růst do té půdy. Teraz mi ešte napadlo, vieme my napríklad pestovať mrkvu a petržlen aj inde ako v záhrade? Vieme ho pestovať napríklad doma na terase v nejakom kvetinači? Myslím, že se to úplně nedá doporučit a obzvlášť bych řekl v tom květináči u těch standardních odrůd je problém to, že ten kořen musí někam růst a v tom květináči obyčejně není to místo směrem dolů, kam by vlastně se ten kořen vyvíjel. A jediné, co možná by se dalo doporučit, byla právě ten typ té kulaté mrkve, co jsem říkal, tu pariser, tak ta se dá použít možná aspoň částečně úspěšně pro pěstování v tom květináči na balkóně. My sme sa doteraz vlastne rozprávali o spôsobe pestovania na hriadkách. A je možné pestovať aj v skleníku? Ve skleníku bych to příliš nedoporučoval, maximálně pokud máte nějaké místo, které se dá dočasně přikrýt nějakým skleněným krytem, tak třeba na brzký výsev se to dá využít, ale spíš bych doporučil výsev až na standardní záhon. Ja sa ešte vrátim, my sme sa spomínali na začiatku práve, že je možné vysievať mrkvu a petržlen už na jeseň, tam vlastne ale prichádza to riziko, že nám môžu tie korene zmrznúť. Sú nejaké ešte iné rizika, alebo naopak výhody, prečo niektorí záhradkári možno aj uprednostňujú práve vysievanie na jeseň? Tak hlavní výhoda, co by se tam dala vidět, je ta ranost, že to budete mít opravdu dřív. Je tam šance, že to fakt budete mít brzo, když tam nenastane žádný z problémů. Obzvlášť pokud bude teplé jaro, což poslední roky bývalo, tak ta rostlina tak nějak trošku žije v podstatě celou zimu a samozřejmě pak má náskok oproti těm jarním výsevům. Co je tam za rizika, tak největší riziko, kromě toho, jak jste říkala, toho zmrznutí, tak je tam pak vlastně ten problém toho, že tyto rostliny jsou dvouletky, tudíž pokud jsou dostatečně už vyvinuté na tu zimu a pak projdou nějakým tím výrazným chladovým obdobím, tak pak místo toho, aby vám tvořili kořen, tak vám začnou tvořit květ. A to nechceme. A to nechceme. Čiže vlastně vy jako odborník odporúčate skôr výsev na jar alebo na jeseň? Já bych doporučil spíš výsev na jaro, ale pokud někdo má dostatečné prostory, tak si myslím, že není důvod vyloženě říct, ať si třeba jeden řádek, 2 řádky na nějakou brzkou sklizeň vysejou. A prečo sa zvykne s mrkvou a s petržlenom často vysievať aj reďkovka? Já si myslím, že jeden z hlavních důvodů je to, že je to taková ta z těch zelenin, co se vysévá jako jedna z prvních z jara. Zároveň tam taky sklízíme jakoby v podstatě kořen, i když to ve skutečnosti teda u řetkvičky kořen není, ale dá se to tak říct, že to vlastně sklízíme stejnou část. A další
možností, proč se to tak dělá, tak může být i to, že řetkvička velmi podobně snáší podobný stav půdy jako mrkev, případně petržel. Vy ste teda spomínali na začiatku, že kým vyklíči mrkva, tak to môže trvať približne 2 týždne a kým vyklíči petržlen, tak to môže niekedy trvať až mesiac. Je možné toto obdobie nejako urychliť? U mrkve se to příliš nevyskytuje, ale u petržele se dá koupit předklíčené osivo. My jako společnost ho i nabízíme u vybraných odrůd, u kterých nám to dává smysl z hlediska množství a prodejů. Toto předklíčené osivo pak vyklíčí mnohem rychleji, protože ve speciálních podmínkách je jakoby už probuzeno a tudíž potom, co se dá do půdy, tak velice rychle na to pak reaguje, ale u těchto předklíčených osiv je potřeba si dávat pozor na to, kdy ho vyséváme, protože to osivo už je vlastně v tu chvíli, kdy ho vyséváme, tak už je živé, na rozdíl od toho, když vyséváme standardní osivo, které dokud není probuzené, tak je v podstatě celkem inertní, takže tam je potřeba dávat pozor na přímrazky, aby nám nezačalo klíčit a nepřišel nějaký jarní mrazík, což by znamenalo konec. A zároveň je tam potřeba dávat pozor na to, aby byla dostatečná závlaha, aby nám to osivo nezaschlo. Čo robiť, keď semienka nevzídu? Tam lze bohužel doporučit leda přesev. Tam není moc jiná varianta, co by se s tím dalo dělat. Čiže nevieme ich zachrániť nejakým spôsobom? Většinou ne. Jediná varianta, jako, že by nevzešli z toho důvodu, že celou dobu leželi v suché půdě, že vlastně nevzešli z toho důvodu, že neměli dostatek vlhkosti, dostatek vláhy na to, aby vůbec začali klíčit. Tak si povedzme, že možno ako ich polievať počas tej fázy, kým vyklíčia. Tam je důležité, aby ta zálivka byla pravidelná, ale aby to nebylo, že tam chodíme každý den s troškou vody, ale spíš pravidelnou dostatečnou zálivku, obzvlášť v případě, kdy je to na těch hrubcích, tak aby vlastně celý ten profil toho hrubku tak nějak byl zasažen tou vláhou, aby to nebylo, že jenom nalejeme navrch trošku vody a chodíme tam s tím každý den. To je lepší dát tam dostatek, jednou za 2, za 3 dny, samozřejmě v závislosti na počasí. Samozřejmě tam může vznikat při zálivce i problém toho, že jak je to osivo a vlastně první rostlinka je velmi malá, tak je potřeba dávat si pozor, aby nám na povrchu půdy nevznikala krusta, která by pak semínkům bránila v tom dostat se vlastně z půdy ven. O tomto množstve vlahy sa bavíme práve opäť v tej fáze tých prvých 2 týždňov toho prvého mesiaca? Či sa tam to množstvo vlahy potom nejako upravuje už keď rastlinka vyklíčí a rastie? Tam je to klíčový právě při tom klíčení, obzvlášť u té petržele, která klíčí hodně dlouho, tak je potřeba, aby to tam bylo po celou dobu. Tam vlastně ještě se dá doporučit, můžeme si pomoct netkanou textilí, kterou se to dá překrýt, aby vlastně ta vláha, která tam jde a samozřejmě i ten sluneční žár, který jde přímo na tu půdu, tak aby nebyl tak výrazný a tím pádem i tu četnost těch zálivek můžeme částečně omezit a odlehčíme tomu té půdě i všemu ostatnímu. Čo sú výsevné pásiky? Ako funguje výsev práve prostredníctvom týchto výsevných pásikov? Výsevní pásky jsou taková, řekl bych, pro mě trochu kontroverzní záležitost, ale pro zahrádkáře někdy velmi nápomocná věc. Tam většinou bývá osivo rozmístěno v určitých vzdálenostech, takže nemusíme pak řešit, usnadníme si tím výsev a nemusíme pak následně řešit nějaké jednocení, aby jsme tam měli přesný počet těch rostlin, co tam potřebujeme mít. Ale teda, keď sme ich nepoužili, tak ako ste spomenuli, čaká na zjednotenie rastlín teda. V akej fáze ich pretrhávame? A možno na akú vzdialenosť? Protrhávání bych řekl, že děláme, když to má v podstatě děložní lístky, tak se dá už protrhávat. Samozřejmě někdo to může dělat trochu později, když to má 1, 2 pravé listy, protože rostlinky jsou větší, jde to trochu snáz. Protrhávání bych řekl vzdálenost 2-3 cm mezi rostlinkama. Samozřejmě to záleží podle toho, v jaké fázi chceme sklízet a jakou odrůdu jsme zvolili. Pokud zvolíme například odrůdu Tena, což je typ Shantenai, která dělá
ty sice krátké, ale zase široké kořeny, tak tam by se dalo říct, že klidně můžeme dát mezeru 4 cm, 4-5 cm mezi rostlinama. Naopak, pokud zasejeme nějakou karotku, typicky nějakou nantes, nebo máme odrůdu Anina, která dělá pěkné dlouhé kořeny a chceme sklízet v průběhu, tak klidně můžeme nechat ten porost trochu hustější, protože tím, jak to budeme v průběhu vegetace protrhávat a sklízet ty kořeny menší, tak ta rostlina samozřejmě nepotřebuje toho místa tolik. Tieto vyjednotené rastliny, ktoré teda nám ostanú, vieme ich použiť napríklad ako osadenice a presadiť ich na iné miesto? Alebo už ich životnosť tým pádom skončila? Za mě bych řekl, že jejich životnost tím skončila. Z těch důvodů je několik. Za prvé ty sazeničky jsou většinou, nebo ty rostlinky jsou většinou hodně malé a tudíž ke všemu hodně náchylné. A navíc většinou tím, že my tu rostlinku vytrhneme, tak ji minimálně částečně poškodíme ten kořen, o který nám vlastně při tom pěstování jde. A ta rostlina na to pak různě reaguje, takže mohlo by dojít třeba k tomu, že budeme mít krátký, rozvětvený, škaredý kořen, který nám stejně k ničemu nebude, anebo rostlinka stejně se dlouho nedožije. Ako sa vieme teda starať práve o túto vegetáciu až do obdobia zberu? Spomenuli sme si nejaké základné informácie práve o závlahe, ale ako to prebieha vlastne už počas toho rastu, až kým vlastne nezbierame úrodu? Tam závlahu jde doporučit takovou standardní, prostě když je sucho, tak zalejme, aby rostlinky nestřádaly. Ono to pak jde poznat i na té natí, že vidíte, že prostě rostlina vadne. V případě, že pěstujeme na hrůbcích, tak v pozdějších fázích vegetace, třeba po 2-3 měsících, se dá doporučit to, že už nezalíváme navrch na hrůbek, nebo třeba jenom lehce, ale že zaléváme vlastně mezi hrůbky do toho žlabu a ta rostlina už díky tomu kořenovému systému si to tam pak tu vodu najde. Co bych rád zmínil je u zálivky petržele, kde se pak už v srpnu nebo od druhé poloviny srpna příliš nedoporučuje zálivka, protože dochází pak k rzi kořenů. Což je choroba, která se vlastně vyskytuje většinou díky nedostatku vzduchu v půdě, takže jak už jsem zmiňoval, že jsou lepší ty lehké půdy, tak tam to riziko té rzi je menší, zatímco u těch těžších půd je větší a pokud bychom tam zbytečně zalévali, tak si to riziko ještě sami zvýšíme. Povedali sme si, ako teda pristupovať k rastlinám z hľadiska vláhy a zalievania, ako hnojenie. Obecně bych řekl zbytečně nepřehnojovat, nebo není v podstatě, pokud máme záhonek v dobrém stavu, tak není nutné mrkev nijak zvlášť, ani petržel nijak zvlášť hnojit. Co se dá říct, že by se nemělo dělat, nemělo by se dávat mrkev ani petržel na pozemky, kde máme čerstvě vyhnojeno hnojem. Tam pak bývá problém třeba s praskáním kořenů. Ten problém s praskáním kořenů může nastat i pokud to přeháníme s hnojením dusíkem. Co se naopak dá doporučit, je třeba lehké přihnojení nějakým kompostem. To som sa chcela práve opýtať, že či môžeme využiť kompost, alebo je potrebné kupovať nejaké špeciálne hnojiva na mrkvu a na petržlen? Speciální hnojiva určitě není potřeba využívat. Dá se použít klasické nějaké kombinované hnojivo typu NPK a ten kompost se dá velmi dobře využít. Čo keď nám teda pomedzi rastliny, ktoré chceme, aby nám rástli, začnú rásť rastliny, ktoré nechceme, teda čo s burinou? Co se týká plevele, tak dá se použít herbicidní ochrana po výsevu předtím, než rostliny vzejdou, takže v podstatě dá se říct hned po výsevu. A dále pak už klasická okopávka. Tam samozřejmě pak vznikají problémy, pokud to máte na hrůbcích, tak člověk musí při té okopávce být opatrný, aby si ten hrůbek moc nezdeformoval a nezničil. A nie je šanca, že keď začnem okopávať burinu, že zasiahnem práve tú koreňovú sústavu? Tam je potřeba být opatrný v tomhle. Dobre, kedy sú ale korene zrelé na zber? Kedy nám už asi tá vňať povie, že přišel čas? Podle natí to úplně nepoznáme, popravdě, protože ta rostlina tím, že je dvouletka, tak ona v podstatě pokračuje v růstu až do podzimu a kdyby nepřišla zima, tak by pokračovala dál. Poznáme to spíš tak, že se podíváme na ty kořeny a odhadem
posoudíme, že už je zralý ten kořen. V podstatě dá se to poznat podle toho, když si vezmete, jak vypadá karotka, kterou si utrhnete na čerstvo, jakože je utržená brzo, tak je taková ta pokožka vlastně, co je na tom koření, tak je úplně taková jemňučká, zatímco když pak se sklízí později, tak už je taková trošku hrubší. To by vlastně do této fáze by se ty mrkve měly dostat, pokud je chceme nějak skladovat. Zatímco když děláme sklízeň během roku pro přímý konzum, tak tam není v podstatě co řešit. Čiže ak chceme mrkvu na skladovanie, teda, ktorá by nám mala prežiť teda aj počas zimy a využívame aj počas zimy, tak musíme si počkať vlastne na ten úplne neskorý zber. Ten posledný vlastne. Je to tak, měli bychom počkat v podstatě, až ta mrkev krásně dozraje, ta pokožka, protože samozřejmě i pak během sklízně může dojít na to, že kořeny nějak lehce poškodíme a pokud je ta pokožka vyzrálá, tak samozřejmě to poškození je menší nebo žádné, zatímco u té nevyzrálé pokožky to vždycky nějak poškodíme ten kořen a to už pak samozřejmě ovlivní tu kvalitu skladování. Funguje tento princíp aj pri petržlene? Jo, funguje to úplně stejně, akorát, že u té mrkve tam vlastně si můžeme vybírat nebo můžeme set pozdější odrůdy brzo na jaře, které sklidíme později, anebo můžeme využít rané odrůdy z toho pozdějšího výsevu, stejně tak pro skladování, zatímco u petržele tam je potřeba udělat ten výsev zavčas a počkat si do toho podzimu, protože petržel, kterou bychom vyseli pozdě, tak už by nám na skladování moc dobrá nebyla. Vieme povedať nejako všeobecne, že dokedy môžeme nechať teda mrkvu a petržel na hriadke, že či potrebné to napríklad pozbierať pred prvými mrazmi, alebo vieme to nejako ohraničiť? Vy jste zmínila ty mrazy, tak těm by bylo určitě dobrý se vyhnout, protože jakmile něco zmrzne, tak už je tam právě nějaké poškození tím mrazem, takže určitě se vyhnout těm prvním mrazům, pozbírat to před prvními mrazy a jinak se dá doporučit v podstatě sklízet co nejpozději, jak nám počasí dovolí. Ono to samozřejmě má vliv i na velikost těch kořenů, co my sklidíme. Niektorí záhradkári radi rastliny pestujú v polikultúre, čiže vlastne v zmiešaných záhonoch. S čím môžeme kombinovať mrkvu a petržlen? Povedali sme si, že reďkovka. Je tam ešte niečo, s čím ju vieme kombinovať? Ano, dá se pěstovat s tou řetkvičkou, jak jste zmiňovala, ale jak určitě víte, řetkvička na záhonku dlouho nevydrží, takže ona je tam ze začátku té vegetace, pak ji sklidíme a zůstává nám tam ta mrkva, respektive petržel sama. Stejně tak se tam dá vyset na jaře nebo vysadit i salát, a to je v podstatě ten stejný příběh, taky tam extra dlouho nevydrží, taky ho brzo sklidíme a zůstane nám tam tady ta mrkev nebo petržel samotná. Co se ještě dá doporučit set z hlediska nějakého osevního postupu v blízkosti, tak je to další kořenová zelenina, například salátová řepa, kterou pak sklízíme v podobném časovém úseku, takže vlastně si tím zbytečně nerozčleňujeme ten pozemek, co máme na části, kde nám vždycky na kousku něco roste, na kousku ne, tak máme kus, kde nám roste ta kořenová zelenina, která je tam v podstatě od jara do podzimu a na podzimí celou sklidíme. Viete vy ako odborník teda pomenovať to, aké najčastejšie chyby robia záhradkári pri pestovaní mrkvy a petržlenu? S čím sa najviac stretávate? Co se nejčastěji stává, tak můžou být ty velmi časné výsevy, kdy pak dojde k tomu, že rostliny projdou chladem a místo toho, aby nám dali kořen, tak nám vykvetou. Dalším, co bývá problém, bývá často ta zálivka, protože buď zahrádkáři dělají ten typ, že to zalévají sice každý den, ale jenom tak lehoučce, takže spíš tím podpoří tu krustu nahoře a semínko to úplně nepocítí, a nebo to podcení a třeba 2 dny, 3 dny vynechají, a když třeba bývá to ostré jarní slunce, teď míváme občas na jaře i přes 20 stupňů některé dny, tak ono to obzvlášť, když je to na tom hrubku, tak to velice snadno a velice rychle vyschne a rozklíčená semínka pak zasychají a tím pádem z toho není nic.
Vieme, že v rôznych oblastiach nášho života majú tendenciu vznikať a prevládať trendy, nejaké krátkodobé aj dlhodobé. Vznikajú takéto trendy aj v oblasti pestovania napríklad zeleniny, alebo teda mrkvy a petržlenu v tomto prípade? Tam bych úplně neřekl, že jsou nějaké vyloženě trendy. Řekl bych, že se pěstuje mrkve víc a častěji se sklízí na malé kořeny nebo na ty karotky vlastně. A zatímco dřív se pěstovalo vyloženě mít co největší mrkev, která nám vydrží dlouho co nejdéle zaskladovaná. Prichádzame vlastne k poslednej časti podcastu a to je práve téma chorôb a škodcov. Podľa toho, ako sa dnes rozprávame, tak vidíme, že ten proces pestovania je tam veľmi podobný. Postihujú obidva druhy aj rovnaké choroby a škodce? Pár je jich společných, pár je jich tam rozdílných. Řekl bych, že z hlediska mrkve a petržele v zásadě není nutné provádět nějaká ošetření, ať už vůči škůdcům, tak už vůči chorobám. Většinou jsou to tak malé zásahy, že není potřeba proti tomu nějak ošetřovat. Jediné, co bývá problém poslední roky, stává se, že bývá velký výskyt mšic, a v případě, že se nám ty mšice sletí na malou mrkev, respektive malou petržel, která má třeba 4-5 cm, tak oni jsou schopní nám v podstatě ten porost totálně zdecimovat. Tam to většinou poznáme podle toho, že se nám ty listy tak jakoby kroutí a když pak se na tu rostlinku podíváte, tak na těch listech ty mšice očima vidíte, tam pak je dobré provést nějaký zásah proti těm mšicím, aby z toho něco bylo, protože samozřejmě ve chvíli, kdy ta mrkev nebo petržel už má 4-5 cm, tak už na tom záhoně máme třeba 2 měsíce a to už bychom pak těžko doháněli a samozřejmě ta práce okolo, kterou jsme do toho investovali, tak by byla zbytečná. S akými ochoreniami alebo škodcami sa teda ešte stretáva mrkva? Vieme, že sa stávajú také veci, že často ich obžierajú napríklad hraboše, čo napríklad môže spôsobovať práve kučeravosť mrkvy. Tak co se týká hrabošů nebo obecně myší a hlodavců, může to být klidně i zajíc, který vám tam od někud přijde, tak zajíce asi nějak nevyřešíte, leda nějakou ohrádkou, aby se tam nedostal. Aj čitatelia časopisu Záhrada sa často stretávajú práve aj s dierami mrkve, ktorú spôsobuje vrtavka mrkvová. Proti nej vieme nejako tiež zakročiť? Proti vrtálce se dá aplikovat insekticidní postřík, ale je potřeba ho udělat zavčas, když ona nalétává, protože většinou ve chvíli, kdy vy ji tam fyzicky vidíte, tak většinou už je pozdě. Ale zpravidla nesetkávám se s tím, že by to byl až tak zásadní problém, že většinou je to třeba pár mrkví, takže to spíš nestojí za to proti ní nějak ošetřovat. Čiže vlastně jde o taký, že kusový problém, nejde o to, že keď se objaví na jedné mrkve, už môžeme se rozlučit s celou úrodou. Tak, přesně tak. Spíš většinou se to vyskytne na několika rostlinách na tom záhoně, ne, že bychom celý záhon měli provrtaný vrtalkou. A čo druhotovce? Ti můžou být problematičtí, proti nim se moc žádná velká ochrana dělat nedá. Jediné, co se dá doporučit, taková babská rada, rozkrojený brambor na půl a dá se vlastně do půdy, oni do toho pak vlezou a ten brambor pak nějak zlikvidovat, ale to je samozřejmě velmi malé řešení toho problému, protože jich tam samozřejmě vleze část. Zároveň bych řekl, co se týká drátovců, drátovci většinou bývají sezónní problém jednou za 5-6 let. Je to dané vlastně vývojovým cyklem té larvy nebo jakoby toho brouka. Tím pádem se to asi taky nevyplá, nebo nedá, ono se to moc nedá řešit a že by se to vyplatilo, tak to skoro určitě ne. A druhotovce sa ale vyskytujú aj pri petržlene a rovnako aj práve pri pestovaní petržlenu sa môžeme stretnúť už so spomínaným obžieraním myšami a tak ďalej. Aké ochorenia a škodce sprevádzajú práve petržlen? Doteraz sme hovorili o mrkve a možno keby sme si vydefinovali nejaké, ktoré sa týkajú práve petržlenu. Já se ještě vrátím teda k tomu drátovcovi. On v podstatě jako
polyfágní larva, tak on v podstatě žere, na co narazí. Takže to nás nebude trápit jenom v mrkvi a v petrželi. On stejně tak je velký problém v případě, že pěstujeme brambory, tak nám udělá stejné díry i do těch brambor a zároveň i dokáže likvidovat kořenové systémy rostlin, takže on nám dokáže nadělat problémy prakticky v čemkoliv. A ať neutíkám od tématu, tak se vrátím k té petrželi. Tam v podstatě, co se týká největších zádrhelů, co nás můžou potkat, tak pak jsou houbové choroby, septoria, případně padlí, ale to většinou bývá tak slabé napadení a tak nevýznamné, že taky bych spíš neošetřoval, než ošetřoval. Čiže ak nás počúvajú napríklad posluchači a posluchačky, ktorí sa báli napríklad aj z hľadiska škodcov a chorôb pestovať mrkvu a petržlen, tak ich touto cestou aj podľa vášho rozprávania môžeme ich povzbudiť, pretože vyzerá, že keď ich začnú pestovať a neurobia akoby tých pár základných chýb, o ktorých sme hovorili, tak by sa mohli dočkať pekné úrody. Určitě bych řekl, že není potřeba se kořenové zeleniny bát. Tam v podstatě nejvíc problematický je ten začátek té vegetace, to vyklíčení, případně pak likvidace těch plevelů, které samozřejmě hlavně ze začátku té vegetace mají oproti mrkvi a petrželi navrch, tím, že je to velmi pomalá zelenina, obzvlášť ta petržel. Co se týká chorob a škůdců, tak se určitě není potřeba bát. Zrovna tady tyto druhy zelenin se velmi dobře obejdou v podstatě bez jakéhokoliv zásahu. V případě toho, že se nám tam vyskytnou ty mšíce, tak ten zásah se dá doporučit, ale jinak je to taková lehce bezúdržbová zelenina, kterou je akorát potřeba ze začátku se o ní dobře starat a pak ji udržovat víceméně čistou. Vieme ich pestovať na tých istých hriadkách aj ďalší rok? Alebo je potrebné to nejako obmeniť? Určitě se to dá, ale já jsem spíš zastánce nějakého osevního postupu, kdy na tom záhoně to nějak točíme, nebo na té zahradě nějak točíme ty záhony, kde zrovna co pěstujeme, takže mrkev a petržel bych spíš další rok dal někde jinde. Zároveň bych řekl, že chemická ochrana tady těchto dvou plodin během vegetace je lehce problematická v tom, že pokud během vegetace provádíme sklizeň na čerstvo, ať už mrkve, tak už petržele, že si tam zajdeme během roku utrhnout pár kořenů toho, tak tou chemickou ochranou bychom si samozřejmě omezili tu sklizeň a museli bychom čekat, až vyprší ochranná lhůta těch přípravků. Čo sa týka ešte pestovania koreňovej zeleniny, viete nám povedať, že aké sú najlepšie predplodiny? Vyloženě jako předplodiny klidně můžou být nějaká plodina hnojená hnojem, protože mrkev, to už jsem říkal teda, ale mrkev a petržel nemají rádi to přímé hnojení hnojem, ale samozřejmě dobře vyhnojenou půdu snáší dobře. Případně pak jdou zařazovat do třetí tratě. Záleží, jak má kdo rozvržen ten svůj osevní postup na té své zahrádce a jak je schopen ho nějak optimalizovat. Mám tu teda pre vás poslednú otázku. Ako dokážeme teda skladovať samotné korene tak, aby nám vydržali čo najdlhšie a čo najčerstvejšie? Nejlepší skladovat někde v chladu, v temnu, ideálně někde, kde je taková nějaká přiměřená vlhkost, kde není ani moc vlhko, protože pak je tam tendence těch kořenů jakoby začít pomalu rašit zase zpátky, protože ten kořen to má v sobě vlastně v tom, že chce pokračovat do toho druhého roku, do toho, že vytvoří ten květ a bude se dál množit. Takže ten chlad, temno, aby tam nebylo zbytečně sucho, protože v případě, že má třeba někdo nějaké klimatizované prostory, tak klimatizace vlastně vysušuje a ty kořeny nám pak tak jakoby vysychají a zároveň gumovatí a samozřejmě ztrácí takovou tu křupavost, křehkost té mrkve díky tomu. Já jsem teda mluvil o mrkvi, ono se to týká jak mrkve, tak petržele. Důležitý, co bych zmínil, ještě je věc při sklizni, kdy seřezáváme nať, nebo někdo seřezává, někdo ji odtrhává. V případě odtrhávání je potřeba ji odtrhávat dostatečně jemně na to, aby jsme ten kořen moc nepoškodili
a v případě seřezávání zase neseřezávat moc blízko k tomu krčku toho kořene, aby jsme nepoškodili vrchol toho srdíčka, protože tam pak nám vzniká prostor pro infekci skladkovými chorobami. Další věci, co někteří doporučují, někomu se to zase třeba neosvědčí. Většinou je potřeba na ty své případné skladovací prostory si vyzkoušet tu metodu, která nám tam funguje nejlíp. Takže někdo třeba zkouší skladovat buď přímo v té hlíně, v které to sklidil, že třeba kořeny příliš nedočišťuje a nechává je lehce zabalené v té hlíně a díky tomu je ochrání trochu před těmi vnějšími vlivy. Další zkoušejí nebo používají to, že naplní bedínku nebo nějakou nádobu pískem a skladuje se v písku. To jsou takové metody, co stojí za vyzkoušení. Někomu stačí, když se to zabalí nebo dá do bedny a uloží, třeba se to překryje aspoň folií, aby to zbytečně neosychalo nebo zbytečně nevysychalo. A to jsou takové, bych řekl, nejčastější věci, co se dají doporučit. Toto sú metódy, ktoré my vieme využiť, keď napríklad nemáme pivnicu, alebo čo robiť v takom prípade? Toto byly spíš metody pro případ, že máme nějaký prostor, kde máme buď chlad, anebo jsme tam schopni ten chlad nějak udělat. Takže nějaký chlaďák nebo něco. Pokud máme jenom byt, kde je standardní pokojová teplota, řekněme 20 stupňů Celsia, tak tam už moc možností, jak efektivně skladovat tady tu kořenovou zeleninu, nezbývá. Tam pak se dá třeba doporučit, ono samozřejmě má to svoje určité nevýhody, ale dá se doporučit to nechat tu mrkev na záhoně a sklízet ji průběžně tak, jak ji zvládáme spotřebovat, nebo případně část skonzumovat hned a část nějak zpracovat pro pozdější využití. Pán Prášil, ďakujeme veľmi pekne, že ste teda sa s nami dnes povenovali tejto téme a mohli sme sa spolu rozprávať o pestovaní mrkvy a petržlenu, že sme sa okrajovo dotkli aj témy paštrnáku. Bola to, myslím, veľmi informáciami nabitá epizóda, teda verím, že aj naši poslucháči a posluchačky si v tom našli odpovede na otázky, ktoré ich zaujímali. Ja to vám teda veľmi pekne ďakujem. A zároveň by som chcela možno len vás, milí poslucháči a poslucháči, informovať a pripomenúť vám, že pokojne si kliknite na fórum na Záhrada.sk alebo na naše sociálne siete, kde vás neustále vlastne informujeme aj o aktuálnych témach a to je práve teraz v marci a na začiatku marca aj výsev mrkvy a petržlenu. A pokiaľ sa vám táto alebo aj predchádzajúce epizódy podcastu Záhrada páčili, tak ich pošlite svojim priateľom, pozdieľajte ich s nimi, možno práve tie témy riešia a možno im práve ten podcast pomôže. Ja ešte raz veľmi pekne ďakujem a teda počujeme sa opäť o mesiac. Ja děkuji za pozvání, hezký den.